Hostem podcastu Evolucionáři je Jaromír Bosák, který sportovní komentování dokázal posunout na pořádnou show. Jaromíre, vítej ve studiu. Ahoj, děkuji za pozvání. Tady se nečeká na nic, rovnou na tebe palba rychlo otázek buď a nebo. Ráno nebo večer? Večer. Moře nebo hory? Moře. Prší nebo pokr? Prší. Espresso nebo cappuccino? Ani jedno. Hokej nebo fotbal? Fotbal. V autě podcast nebo audiokniha? Audiokniha. Vysílat živě nebo předtáčet? Živě. Se Šípkovou nebo se Zelim? Se Šípkovou. Horňák nebo Dolňák? Horňák. Už přituhuje. Evoluce nebo revoluce? Evoluce. V jakém slova smyslu ty jsi evolucionář? Asi v tom smyslu, že všechno má svůj vývoj a nic se nedá uspěchat. Ono, když někam přišla taková ta klasická velká revoluce, tak to nikdy nedopadlo dobře. Ať to bylo 1789 ve Francii nebo v Rusku, o pár desetiletí později, revoluce jako taková moc dobrých věcí nikdy nenapáchala. Já si opravdu myslím, že všechno má svůj daný čas, jak by se ty věci měly vyvíjet. My většinou v té evoluci mluvíme o vývoji toho člověka, o tom, jak začínal, jak se posouval, jak je třeba pomyslně na špici teďka na tom topu. Ty, když jsi přišel, tak jsi mi vlastně docela vtipně už třikrát řekl, že jsi starý. No tak nemůžu sobě tvrdit, že jsem mlád, to bych lhal. Ne, počkej, teďka vážně. Vnímáš se opravdu tak, že už jsi starý? A teď je otázka, co to znamená starý, jo? Ale... No, záleží taky na prostředí, kde se pohybuješ. Když jsem na fotbalovém hřišti, protože pořád ještě hraju fotbal i v těchto letech, ačkoliv to zní divně, tak si připadám příšerně starý, protože kolem tebe běží nějaký 20letý frajer a ty ho nestihneš ani trefit, na to, že s ním běžeš. Tak tam se člověk připadá trošku starý. Ale třeba v profesi rozhodně ne zatím. Ještě si myslím, že mám před sebou pár let, takže nějakou sílu mám, nějakou zkušenost. Tak je to asi fakt prostředí od prostředí, kde se zrovna pohybuješ. Ano, když se po náročném fotbalovém tréninku nebo po velmi interesantní komunikaci s přáteli v pohostinství probudím po ránu, tak mám pocit, že mi je tak 216, to jo, ale ono to zase rychle uteče. A když hraješ fotbal, tak máš pocit, že ta brána soupeře je čím dál, tím dál? Každý rok se to prodlužuje? No, já jsem celý život hrál stopera a hraju. A už před pár lety mi trenéři říkali, hele, ty na tu útočnou půlku nechoď, jednak netrefíš zpátky. A nic ti nejede. Ty bys tam zabloudil, nikam nechoď. Takže člověk musí být opatrný, už ví, že s tím dobýváním soupeřové brány je to problém. Jo, vyběhnu si na roh třeba, nebo si dokopnu penaltu, to jo. Ale můj úkol je trávit s naším golmanem co nejvíc společného času v jednom prostoru a povídat si a tak. Máme si co říct. Ono taky mojí nejsilnější zbraní dneska na hřišti je, že úžasně rychle stojím. A to ne každý umí, že? To ne každý chlap může říct. Jo, toho si váš. Nevím, co doktor uzel, ale... Myslím, že tohle se do titulku dá použít. Teda, jo, mimochodem, to je docela dobrý pouták našeho podcastu. Ty jsi s fotbalem začínal teda jako dítě, chápu to správně. Jo. Takže ta evoluce fotbalová tam je stoprocentně. Určitě. Tam od člověka, který poprvé kopne do míče až někam do fáze, kde si myslíš, že to aspoň trošku umíš, tak... On to nějaký čas potřebuje. No a ta fotbalová dráha tvoje, ta tendence být profi fotbalista, ten dětský sen, jednou budu velký frajer, budu ve světě, Manchester, úplně to tam vidím, možná jiný tým, jo, ale jako prošel jsi si někdy tohletou cestou? Tím si prošel určitě každý, kdo s jakýmkoliv sportem začal. Já jsem hrál současně s fotbalem i basket, tak jsem chvilku jako kluk přemýšlel, jak budu prostě hrát za tu reprezentaci s Kropilákem a spol. Že? Ale, a to bylo v kolika letech? Já jsem to hrál ještě jako dorostenec, takže ještě do 17 let jsem hrál basket, tehdy třetí nejvyšší soutěž. A jako mladíčky, tak to nevypadalo úplně špatně, ale ten fotbal jsem měl vždycky o chlup radši. A když jsem přišel z Františkových lázní potom do Prahy studovat, tak je pravda, že jsem měl nabídku z jednoho nejmenovaného pražského velkého klubu, abych se přišel podívat na trénink nebo abych se přišel ukázat. No a mě v tu dobu nějak ta škola nedělala velkou radost, tak jsem si musel trošku věnovat. A ještě tam nějaký zdravotní problémy, tak jsem to nakonec neudělal. A to je asi jediná věc, kterou v životě lituju, že jsem neudělal. Měl jsem to jít zkusit, nejspíš by to nedopadlo. Jo. A nebo možná bych uspěl a ve 20 se zranil a Bůh ví, co by se dneska dělo. Ale chvíli mě to mrzelo, jo, že jsem to nevyužil, tuhle šanci.
ale když tak vidím, jak se evolučně vyvíjí můj život, tak jsem vlastně spokojený. Ono všechno asi mělo být tak, jak se stalo. A ty jsi říkal z jednoho nejmenovaného klubu, to má nějaký důvod? Ne, to zase jsem se nechtěl chlubit. Jo. Ne, naopak, proto ještě, jsi přišel. Když jsem kopal ještě v těch Františkových lázích, tak tam mě viděl nějaký funkcionář Slavie a tam byl asi na léčení nebo co. A nevím z čeho, když mě viděl na fotbale a chtěl mě tam, tak mě pozval právě na ten trénink. Ale jak říkám, sešlo z toho. A já bych asi nezářil, já jsem nikdy nebyl extrémně talentovaný, ale zase byl jsem pracovat na tréninku a mě bavilo trénovat a baví vlastně do dneška. A tak pán Bůh, jak by to dopadlo, ale s tím se nemá cenu vůbec zabývat a trápit, fakt ne. Nicméně nakonec tě fotbal živí. Já koukám na tvoje hlášky, slovenský buldozer drtí soupeře víc jak hospodářská krize. To nevím, jestli ještě platí dneska. Štrba na Hološka, Hološko napřáhl nohu, snataž na vlastní rameno a střílí gól. No víš, a to je otázka, kterou já si vždycky pokládám, jak se říká, vem nohy na ramena. Jakože máš někam rychle utíkat. Zkusil jsi někdy vzít nohy na ramena a utíkat? Takhle ty trávíš večery, takhle to máš. Jo, sem tam mě něco takového napadne a říkám si, kdo to mohl vymyslet? Čí nohy na ramena, jo? A jak s tím poběžíš? Pak tady mám ještě jeden tvůj bonmot. Hra žižkovské defenzivy měla k dokonalosti asi tak daleko, jako tučňák patagonský předsedovi OSN. Naštěstí si nestěžoval ani tučňák, ani předseda. A tyhle věci tě napadají v ten moment, kdy tam sedíš? Jo, to tak musí být. Mě by to nebavilo. Já vím, že leckdo z branče si něco připraví, aby se zapsal do historie, ale mě to neláká, protože to bych prohrál sám za sebou. A to já vedu takový věčný souboj s tím svým druhým já, vnitřním hlasem, nevím, jak to mám nazvat. A ten by mě potrestal, kdybych si chtěl něco takového připravit. Ten by mi dal, ježiš, to by byla čočka. A bylo by to i nefér vůči divákovi, si myslím. Je v tobě ten Jekyll Hyde? Určitě. Akorát, že nevím, koho je víc, v kterým okamžiku. Nicméně evolucionář většinou se nese v tom duchu, že něco musel překonávat. Já teďka se trochu pasuju do tvýho těla, do tvojí hlavy a myslím si, že když si poprvé na české televizi vystřelil některý z těch bonmotů, tak musel přece přijít někdo v té upnutý košili a musel říkat, Jaromíre, to takhle je lepší to vyprávět v nějaké skutečnosti. A nebuď moc troufalý. Nepřišlo to? Myslím si, že se to tam určitě především starším kolegům asi moc nelíbilo, ale nikdy nikdo za mnou nepřišel, abych tohle omezil nebo abych se choval jinak. To ještě totiž byla krásná doba, že začátek 90. Já jsem přišel v 92. do televize a ještě ve chvíli, kdy spousta bývalých komentátorů, redaktorů musela odejít, protože měli velikánský techtle mechtle nejenom z KSČ, ale i z STB a tak, tak najednou nebyl tým, který by byl dostatečně široký, aby odvysel třeba olympiádu v Barceloně tehdy. A, no, takže já jsem to měl hrozně rychlý. Šel jsem takřka okamžitě na obraz a to se už dneska neděje. V tom jsem měl fakt kliku na dobu. A ta doba byla taková překotná, že se možná ani nikdo ne, že nestaral o ty druhý, nebo spíš možná se i báli něco vytknout, aby nebyli za ty zkostnatělí. Pokud se týká těchto těch, řekněme, hlášek nebo bonmotů, nebo jak to nazveme, tak já jsem nikdy neměl problém, že by za mnou kterýkoliv šéf, a že jsem ne se všema vycházel, že by za mnou přišel a řekl, hele, tohle nesmíš. To prostě ne. Hele, to si nedojdeš představit. Já jsem zkoušel televizního diváka. Já jsem na sobě měl pravidelně co nejpestřejší oblečení. Já chodil do kotců za 20 korun kupovat nejpestřejší košile, co vůbec existovaly, a různý motýlky, protože jsem říkal, ať mají lidi radost, že mají barevnou televizi. Že? To byly neuvěřitelné kombinace. To by mě dneska asi na ulici zastřelili, bych v tom vylez. Ale stejně mi... Naopak, dneska zase už je to v modě. Jo? No, já ani nevím. Dneska bys měl král. Takže koupíme ledvinku, šustáky jedeme. Stopro, ledvinky určitě jsou zpátky. Ale v té době to tak prostě bylo, že každý jsme chodili víceméně tak, jak jsme uznali za vhodný. Dneska už to zase nejde. Máš tam fundus a musíš nějak vypadat, zvlášť ve zpravodajství. Ale když si vzpomnu, v čem všem jsem byl schopný, já odvyslat tehdy branky body vteřiny, tak to je šílený. Ale ty jsi říkal, že s vedením si nevycházel častokrát. A to bylo díky čemu? To byl Jekyll nebo Hyde? No spíš to byly různý názory na práci.
Jo, a já jsem se nikdy moc netajil svýma názorama a je spousta lidí, která to nemá ráda, když jim to řekneš, a televize navíc takový specifický prostředí, kde se hodně řeší věci na chodbách, že? Ne potom v těch zasedačkách a v těch kancelářích. A na to já jsem nikdy neměl náladu a přišlo mi to divný, tak co jsem si myslel, to jsem řekl. Ne vždycky dobře samozřejmě, taky jsem určitě ulít xkrát. Ale ještě k tomu jsem tvrdohlavej. No tak to je těžký. Se mnou jsem asi taky nepracoval úplně jednoduše v tomhle tom smyslu. No a když jsi šéf, tak máš pocit, že všichni musí ctít tvou autoritu, a když jí tamhle ten parchant nectí, no tak si jim kolikrát vyběhneš. Já když jsem pustil hru FIFA svýho času, tak mi udělalo hroznou radost, že jsem tě slyšel. Měl jsi to podobně, když přišla nabídka na to, že by si mohl komentovat FIFU? Že je to něco, co je nadpozemský? Ne, to je totiž další absurdní příběh mýho života. Ale to je normální. U mě to je normální. Já jsem narozený 13. v pátek a můj život se podle toho odvíjí. A já jsem sice nemluvil, teď nevím, jestli 8 ročníků FIFA, v životě jsem nehrál počítačovou hru. V životě ne. A nikdy to neudělám, protože to není můj svět. Ani trošku. A tady se ukazuje, že jsem starý. A zároveň to byla interesantní zkušenost, protože to jsi zavřený třeba 8 hodin před jedním monitorem v tmavý kopce a namlouváš. Jenom to, co máš napsáno, nic před sebou nevidíš. Jenom ten text. Je takhle. Já myslím, že tam nechali běhat hráče. Ne, to dělá software potom automaticky. Aha. A ty musíš jednu větu namluvit třeba 8krát. V různý modulaci, v různý hlasitosti. Takže řekneš 8krát za sebou, nebo 8krát za sebou vykřikneš, že někdo vystřelil a dal gól. Takže ty jsi koukal podobně jako tady na tu černou. Přesně tak. A tam jsi si mohl něco představovat. A 8 hodin ale jedeš. Bylo to zbytečný, ale jenom si čet nějaký text. Hlasivky dostávají hodně zabrat. A takže jak si lidi představují, že sedíš před tou hrou a komentuješ, co se děje, to vůbec ne. Takže když tam je nějaký nedoraz, že něco nesedí, komentář, obraz, tak za to ten člověk, tedy já, nemůže, ale stejně ti vynadají, že? To už tak je. Ale zase byla to zkušenost, jak se připravit na to fyzicky i psychicky, že to musíš třeba za 14 dní celý udělat a ono je to fakt, je to hodně. A podlehl jsi někdy svýmu úspěchu? Já doufám, že ne. Ale nemůžu to samozřejmě úplně garantovat, protože na to koukám subjektivně. A lidi okolo na mě koukají svýma očima. A bylo to určitě zajímavý, třeba v takovým 94. roku, ještě předtím, než vznikla televize Nova, tak tady byla jedna jediná televize. Ta pozornost se nedělila. Všechno to bylo upřené na nás. Takže moji kamarádi se mnou odmítali chodit do hospody, protože to si sed a za 5 minut přišel někdo. Někdo teda slušně třeba, pane Bosáku, někdo, hele ty vole, co ta Sparta? Jo? A teď si chtěl, a rovnou si sedal, jo? A kamarádi z toho byli samozřejmě na větvi, a já jsem byl taky vytočený, takže to atmosféře úplně nepomáhalo, ale nechceš ty lidi nějak urazit, snažíš se slušně vypoklonkovat, ono ne, vždycky to jde. To bych si docela poslech to, ne, tu to, slušnou to, verzi, o který to, mluvíš. V tomhle já jsem byl vždycky si vědomý toho, že podle toho, jak se k těm lidem chovám, tak budu hodnotit nejenom mě, ale celou tu televizi, celou tu organizaci. Takže to bylo jasně daný, ale někdy musíš dát najevo jistou míru asertivity, že prostě si přišel s někým do té hospody a nechceš, aby se ti tam nakvartirovali další 4 lidi, který vůbec neznáš a který chtějí furt mlít jenom o tom fotbale. Což já jsem teda úplně nemusel, protože taky mám x jiných zájmů. Ale právě ta první polovina 90. by mohla svádět k tomu, že si člověk myslí, jak už je dobrý, jak už všechno umí, jak je skvělý. Ale zase moje výhoda byla, že jsem nezačal jako náctiletý tohleto, že už mě bylo v tu dobu 27, 28 a už jsem měl ledaco za sebou a i docela krušný životní zkušenosti. Takže jsem věděl, že tohle není ta úplně nejdůležitější věc na světě. Když tobě ty lidi přišli přesně s tím, ale tak co ten fotbal, jak to hráli, tak já chápu, že bez toho piva u té vody si ještě dokážeš tu větu nějak poskládat, ale třeba u toho 5., 6., 7. piva, když večírek jede a někdo přijde, už tě skoro obejme kolem ramen a řekne nazdar kamaráde, tam jsi to taky ještě dokázal ústa. Jo, musíš, ono to jinak nejde a já mám kliku, že teď, jestli to bude poslouchat primář než šport, tak se propadne do pekla, jo? Protože docela dost vydržím. Jo? Takže jsem schopný s těma lidma komunikovat i při větší absorpci alkoholických nápojů. A snad se mi to dařilo udržet. A dokonce
i ve chvíli, kdy to je ta nejhorší situace, která může nastat, kdy sedíš v té hospodě, tak samozřejmě musíš si občas odskočit, jo? A teď stojíš na tom místě, vykonáváš to, co vykonávat máš, takže máš i ruce zaměstnaný, aspoň jednu teda, a teď najednou tě někdo flákne ze zadu přes záda. Nazdar, bosák, ty vole, ta Slavie, co to jsi? Tak ty seš hlavou na zdi, tam je důlek, že jo? A to jsou chvíle, kdy fakt máš pocit, že to druhé musíš zabít, jako, že to jinak nejde. Ale čím jsem starší, tak mi ty věci vadí ještě víc. A dneska ještě v té době nebyly mobily, že jo? A nějaký selfiečka, tyhle ta s promutím uhozená móda, jo? Tak lidi mají pocit, když tě znají, to budeš mít ty samé zkušenosti, že jim jako patříš. A že na tebe můžou halekat po ulici, hele, bosák, pojď se vyfotit. Já jim říkám, zkus to znova a možná, jo, řekni dobrý den, mohl bych se s vámi, nebo nemáte čas chvilku. Dáš to takhle, jo, dojedeš to prostě do finále. Jo. Ale samozřejmě riskuješ to, že okamžitě za 10 minut se na Facebooku objeví ten idiot, ten namyšlenej, co si o sobě myslí, jenom jsem chtěl fotku, no a co, jako. Jo, on si neuvědomuje, že třeba tě takhle potká 100-200 lidí za den, když se budeš procházet po Praze. A jednak na to nemusíš mít náladu, ale jednak hlavně nemáš náladu na ten způsob, kterým on na tebe vyrukoval. Jo. Já už si to jako starší pán prostě můžu dovolit. ale vždycky jsem se snažil jednat s těma lidma slušně i v těch vyhrocenějších situacích. A bojoval jsi někdy ve své hlavě podobně s tím trendem, co Čech to trenér? Že to samé se děje v rámci komentování fotbalu a v rámci hodnocení zápasů a hráčů a všeho? Určitě, to každý ti řekne svůj názor a on je to vlastně fajn, aspoň vidíš, že se o to lidi zajímají a že to sledujou. A stejně tak, jako je každý odborník na komentování, takže spousta lidí ti vynadá za to, co říkáš a všichni přesně vidí, komu fandíš a proč jsi říkal ty věci, jak jsi říkal. Nikdy tě neviděli, nikdy s tebou nemluvili a všechno přesně vědí. Tak na to musíš být taky zvyklý, protože já říkám všem mladším kolegům, první, co si musíš uvědomit, když jdeš dělat tuhle práci, nikdy nebudeš everybody's darling, lepší. Nikdy. Vždycky, i když budeš šan zlato ústí, vždycky bude minimálně určitý procento lidí, který tě bude stírat a nebude tě mít rádo. A já jsem si taky vědomý, že někdo dostává kopřivku jenom z toho, že pozdravím. Ale už je to špatně, protože jsem to já. On by tam chtěl někoho jiného. Ale to je normální. To říká se, že když půlka tě miluje a půlka nesnáší, tak je to rovnováha. Tak je to vlastně docela dobrý. Ale je potřeba s tím počítat, protože vidíš spoustu adeptů téhle profese, která je v depresi z toho, že se potká s nějakým negativním ohlasem, zvlášť na těch sociálních sítích dneska. To není fakt nic těžkého. A oni si musí uvědomit, že tu práci přece dělají, protože je to baví, že to chtějí dělat, že se chtějí zlepšovat, a ne proto, aby se všem jaksi vetřili do přízně. To není možný. Stejně tak, jako já nemám rád všechny herce. Nemám rád všechny zpěváky, ale nikdy je nebudu urážet. Prostě je neposlouchám nebo na ně nekoukám. Nechodím na ně do divadla. Na jiný budu stát fronty. Tak to prostě je. Dostal jsi někdy sodu v duchu, že jsi zaplacený? Že ten zápas komentuješ tak, že bez pochyby si něco vzal? Rozhodně se to určitě objevilo, ale to je pikantní, že budeš dělat derby Sparta Slávie a mě skoro okolností jedno čeká v únoru. Tak zase mi vynadá část lidí za to, že jsem zaprodaný slávista a Bůh ví, co mi ty Číňani dali. A z druhé strany, co ti ty rudoši zase nasypali, že nás takhle týráš a že takhle do nás jdeš. Ty lidi na to koukají prizmatem toho svého klubu, svého fandoství a v podstatě ani nejsou nějak schopni koukat na to objektivně. On to asi ani nejde, když někomu fandíš. A ty i když řekneš, že tahle přihrávka se záložníkovi číslo 8 nepovedla, tak už je to špatně a jdeš proti nám. Kdo za tím stojí? Co tím sleduješ? Normální. Dokonce jsem dostal jeden mail před lety, kde bylo vypočteno, jak dlouho jsem křičel, nebo spíš větší kadencí mluvil o tom, že tým dal gól. A bylo mi vyčteno, že zatímco u Bohemky to bylo v součtu 12 vteřin, tak u Sparty pouze 9. Jo, takže lidi jsou fakt někdy až hnutí. Je to krásný, kolik mají lidi času. Jo, to mě přijde sympatický. No, když to člověk nemusí řešit, jo, potom nějakou odpovědí, ale asi to k té branži patří. A když by si vnímal evoluci ve fotbalu jako takovým, teďka za x let, a musíme do toho počítat i různý fotbalové kauzy a kauzy uplácení a skandály a tak podobně, jak ty hodnotíš tu situaci ve fotbale, která teď aktuálně je?
Bolí mě, protože já mám fotbal opravdu rád, já ho miluju, hraju od 5 let, je to úžasná hra, nejdemokratičtější hra na světě, protože fotbal může hrát úplně každý. Většina ostatních sportů je dost výběrová. Jo. A u fotbalu to neplatí. A tím, že se hraje po celém světě, tak de facto všichni mu rozumějí. Všichni vědí, o co jde, zahraješ si ho fakt v Sudánu, ve Vietnamu, pomalu na Aljašce, v ohňový zemi. Všichni budou vědět, co je fotbal. A když vidím, co se kolem něj a uvnitř něj dělo a děje v České republice, tak je mi z toho fakt smutno. A já pořád věřím tomu, že se to prostředí dá změnit. Že přijdou lidi, kteří opravdu budou dělat sport pro sport. Ne proto, aby z něho vytáhli co nejvíc peněz, sami pro sebe především. Že? Jestli se toho dočkám, ale dám ti příklad. Mám kamaráda, Švéda, který poměrně dlouho pracoval v České republice. A já jsem ho vzal i na hřiště klubu, protože on byl výborný fotbalista, když studoval v Americe, tak tam hrál tu nejvyšší vysokoškolskou ligu, snad zkoušel i ligu ve Švédsku. A vzal jsem ho do klubu, kde jsem tehdy hrál. A v kabině se začalo probírat, když už chytal nějaké české věci, že za náma mají přijít nějaký kluci odjinud, jakože potřebujou vyhrát. A já jsem říkal, hoši, s tím já nechci nic mít, prostě to jako to zapomeňte, beze mě. A on se mě ptal, co se děje. Já mu to nebyl schopný vysvětlit. Jo, že na této úrovni nějakého přeboru a třídy někdo má potřebu si jít ten výsledek koupit, aby se v té soutěži třeba zachránil, nebo aby postoupil, jestli bude rád pátou nebo šestou nejvyšší soutěž. A na tom severu, minimálně v té době, to fakt bylo asi jinak. A on fakt po půl hodině vysvětlování to nebyl schopný pochopit. Furt se mi ptal, why? Proč? Teď to nemá smysl. Jestli postoupí, tak se budou stejně trápit a zase spadnou, že jo? Když na to nemají herně a sportovně. Tak o co kráčí? No, tohle byla těžká práce. A vnímáš teď sport, fotbal, takže je nastavený ještě pořád jako sport, anebo že už je to biznis? Pořád je to sport, ale s biznisem je daleko víc provázaný než dřív. Protože upřímně řečeno, on dneska sport patří do zábavního průmyslu. Pro diváka, ne pro ty sportovce, ale pro diváka ano. Když si všimneš televizního programu, tak lineární televize v podstatě, nechci říct úplně končí, ale ztrácí na významu. Každý z nás si chce tvořit program podle sebe. Na co mám náladu se podívat v 10 večer? Na co mám náladu podívat se ve 4 odpoledne, když už jsem teda u té televize? Takže člověk si bude tvořit ten program čím dál tím víc sám. Ale to u sportu neplatí. Sport je teď a tady. Teď je tady ten přímý přenos, teď se hraje. A ty se nebudeš chtít podívat za 2 hodiny nebo zítra ze záznamu, když budeš znát výsledek. Proč? Teď a tady. Takže tímhle tím sport nabývá i pro televize obrovsky na významu. A zároveň se stěhuje do prime timeu. Jako se stěhují největší show a předávání Grammy a všechno, co je v prime timeu, je prostě show. A musí to platit i pro ten sport dneska. A na show se zase balí peníze, logicky. Takže je to propletený a proto taky dneska velká část těch nejúspěšnějších sportovců jsou sociálně na úrovni těch největších hvězd show businessu, herců, zpěváků a tak dále. Je to trend, který asi zastavit úplně nejde. Jenom by bylo dobrý uvažovat ve smyslu, jestli těch peněz v tom sportu už není až příliš. To je moje další otázka. Jak tohle to vnímáš? Protože těch peněz tam je příliš, podle mě, a je to až v té hranici, ať už to je částka, kterou dostane ten tým za, dejme tomu, Evropskou ligu, jo, nebo kterou dostane hráč za to, že vyhrává, tak je to do jistý míry nějaká motivace a tam už se dostáváme do toho biznesu. Ale ty příjmy jsou brutální. Je to šílený, dá se oponovat, když se podíváme třeba na Premier League, kde ty peníze jsou suverénně největší ve fotbale, ti někdo řekne, jasně, je to smlouva mezi hráčem a soukromým subjektem. A kolik mu dají, tolik mu dají, to je jejich věc. No jo, ale pak se nesmí stát, že ten subjekt je zadlužený ve stovkách milionů eur a hrozí mu kolaps, což znamená, že ne, že skončí ten fotbal, ale skončí všechno to okolo. A těch lidí v tom klubu je zaměstnán třeba několik set. Jo, a je to zase součást průmyslu, ať chceme nebo nechceme. Takže to uvažování o tom, jestli
by nebylo dobré zavést třeba platové stropy, jak to mají Američani ve svých sportovních soutěžích, jestli by tohle nebyla cesta, pak ale tím zároveň říkáš dobře, ale tak zaveďme taky draft. A jenom ty nejsilnější nemají možnost kupovat si ty nejlepší. Bylo by dobré tohle to zavést předtím, než ta bublina praskne, protože ty peníze nejsou nafukovací. A pořád se chce víc a víc od televizní společnosti, za televizní práva, z toho ty velký sporty žijou. No jo, ale i to má nějakou hranici. Ta televize taky může dát jenom určitou částku, která si zase musí vrátit, aby mohla fungovat dál přece. Ta cesta za vyššíma a vyššíma příjmama na všech stranách je strašně nebezpečná. A najednou ty prachy prostě můžou dojít. Ale přeuč hráče a hlavně agenty, který jsou už na to zvyklí, že rok co rok ty ceny porostou, že mají říct, ne, tak nám dejte o 30% míň, ať to nějak funguje. Nejsem si jistý, že někdo takový existuje. Na druhou stranu musím dodat, abych byl fér. Já jsem Plzeňák a když vezmu Plzeň před, dejme tomu, 12 lety a tu Plzeň, která je dneska, tak na tom v uvozovkách malém městě, byť je to relativně velký město v Čechách, tak ten progres stadionu a celého toho zázemí a té fotbalové kultury udělal strašně velký krok. Takže to jsou ty chvíle, kdy ty první prachy, ty první velký vydělané prachy dávají zase naopak extrémní smysl. To ano, a o Plzni se hodně mluvilo v Evropě. Možná, že spousta fanoušků, která přijela s nějakým klubem, se potom třeba do Česka a třeba i do Plzně vrátila. To může být. Na druhou stranu podívej se, jak na tom Plzeň dneska. Jo, povídá se o tom, že s prachama je to na levačku, protože pořád není nový majitel a to už se mluvilo, že jsou dva jistý a zase nic, tak asi je někde problém. A může se stát, že ty peníze opravdu v Plzni dojdou, ne že bych si to přál, vůbec ne, ale může se to stát jako v jakýmkoliv jiným klubu. A už jsme zažili krachy ligových týmů. Tam jde spíš o to, když už ty peníze jednou získáš, třeba z Ligy mistrů, tak aby si s nima hospodařil velmi účelně. No, a to mi i v českém fotbale leckdy chybělo. Možná, že na to teď kluby najíždějí, protože celá ta covidová situace ještě víc přiškrtila ten tok peněz. Takže možná začne víc fungovat takovýto reálný přemýšlení. Nelítat v šestým patře, ale stát nohama na zemi a říct, tohle si můžu dovolit, tohle si nemůžu dovolit, tohle jde, tohle nejde. Ještě zamířím na jedno téma. Ty máš svůj talk show Ušák. Já se přiznám, že jsem vůbec nevěděl, že to je tvoje obří one-man show, že ty seš ten, kdo tam ty ušáky reálně opravdu položí. Já jsem teda mimochodem sválně dával nižší křesla, jo, aby jsme nešli do konkurence, rozumíš? Já bych se tě pak rozvalil, ještě víš, by to vypadalo divně. A zároveň, že ty jsi sám sobě kameraman, střiháč, tvůrce, producent, dramaturg, zvukař. Maskér, ano. Což si říkal, že když přišel Koller, byl to trošku oříšek. No, je to samozřejmě složitá situace, když tohle všechno mám na hrbu, ale mě to baví. A v tom je to krásný, že dělám něco, co chci dělat. I když jsem věděl, že to bude extrémně náročné, protože jsem se s těma kamerama musel naučit aspoň základ. To samý se zvukem, to samý se světlama, střih, postprodukce. Ještě jsem chtěl říct, že jsem se musel naučit telefonovat, abych ty hosty sehnal, a to už jsem uměl, tak to bylo dobrý. Ale mě to, že to trvá několik dní, ten jeden díl, se vším všudy, mě to vynárazuje to, že to opravdu dělám rád. A já jsem vždycky byl fanda na žánr rozhovorů a mě začal chybět tenhle žánr v mý profesi. Protože komentuješ, jasně, nějaký sestřih a tak, ale kromě olympijských studií jsem neměl příležitost si s lidma povídat. A díky tomu, že ten Ušák je ryze v mý produkci a v mý režii, tak si můžu pozvat, koho chci. Jo, a zrovna dneska jsem přišel z natáčení s Marianem Jelínkem, s mentálním koučem vynikajícím. Předtím s Mirkou Zlatníkovou, která napsala scénář Marie Terezie. Protože mě to zajímá, tak si ji pozvu. A jasně, byl tam Honza Kolera, byl tam Láďa Šmice, byl tam Pavel Nedvěd, byl tam Kuba Voráček, já nevím, Mirka Prskavec, lidi z toho sportovního světa. Ale mě zajímá i spousta věcí okolo. Jo, takže jsem rád, že tam přijde Ivan Trojan, že tam je David Ondříček, že najednou můžeš zapomenout na to, že se zítra hraje nějaký důležitý zápas, ty ještě nemáš úplně všechno prostudovaný a povídáš si o věcech, které máš rád, které tě zajímají.
Nicméně, a to zakončím u toho věku, trochu se toho chytím, protože postupem času člověk začíná být lenivější a začíná trošku ztrácet tu motivaci. Co ty máš jako svoje palivo, který ti žene ještě pořád kupředu a ví, že to dává smysl? No já si myslím, bude to znít možná divně, ale to, že to vlastně furt neumím. Jo, já si pořád říkám, že každý den můžu být lepší než ten předešlý, že to můžu dělat jinak. Je to odvislý od toho, že já jsem takhle bohužel nastavený od narození, že nic neudělám dobře. Já s ničím nejsem spokojený. Já si vždycky řeknu, mohl jsi to udělat líp. A to je jedno, jestli jde o fotbal, jestli jde o komentování, jestli jde o moderování, nebo jestli jde o to, jak něco natírám někde. Jo. Pořád to jde udělat líp. A to je moje motivace mířit k dokonalosti, jakkoliv ty se k ní nikdy nemůžeš dostat. Že? Je to absurdní, ale prostě je to tak. Musím říct, že moje žena by ti vyprávěla dlouhý chvíli, jak těžký je to se mnou žít. Neuvěříš, ale já jsem na ní myslel teďka. Úplně jsem si říkal, chudák manželka. No chudák, volka, to má fakt těžký, jo? Protože člověk to někdy potom přenáší na ten svět okolo a i když se snaží se hlídat, tak se to nevždycky povede. A prostě když jsi nastavený, že 100% je norma, tak se z toho blbě couvá. Ano, a ty, když nejsi dokonalej, tak si ten nerudnej, nepříjemný. Jsem nerudnej, sám na sebe hlavně teda. Já si no nadávám. I na okolí pravděpodobně. Ne, to se zase snažím být opatrný, ale tak moje žena nepozná, jestli se povedlo nebo nepovedlo. Ale já jsem fakt nešel z přímého přenosu ještě nikdy, abych byl spokojený. Vždycky tam něco najdu, protože to už po těch letech v té hlavě má, že si vlastně dokážeš těch 90 minut projít vlastně během jízdy autem a víš, co jsi tam kde řek a co jsi tam kde neřek a v jaký chvíli jsi to řekat. A opravdu vždycky se tam dá hledat, co snajít, co se dá udělat jinak a líp. Ale jak je to možná složitý pro mě uvnitř i pro svět okolo mě, tak je to možná to hnací palivo toho, že tak dneska se mi to vlastně nepovedlo, tak zítra už to bude snad dobrý. A já se taky nechci nudit. No. A chci dělat věci, co mě baví. Když budu dělat věci, které mě baví, tak je budu stát dělat docela dobře, aspoň to takhle můžu ohodnotit. A nebudu se u toho nudit. A já fakt nudu nemám rád. No. Já tě uklidním, dneska z toho podcastu můžeš jít domů s tím, že to bylo 100%. Já to takhle si troufnu zhodnotit. A každopádně díky za to, že jsi přišel. Já děkuju za pozvání. Jaromír Bosák byl hostem evolucionářů v tom dalším podcastu.